Co přivážu, ještě víc? Jsme třetí řada, čtvrtá. Uhu! Puj! Hej, na první a na to nejlepší, prej, asi. A to je bez čekání. A bez čekání, no. Jak to mám držet? Ježiš, to jsme nahoře! A do prdele! A jako nic málo. Jako čekal bych to lepší. Asi. No. Tak.